právě jsme v Malackách. Kapitánský deník, hvězdný čas, 15.18.2036. Jedeme do Gioru. Co se děje? A dneska je 4.7. 10 hodin 00 čistého času. Už jsme tam chtěli být. A zase to tam budeme. Tak za 2 hodiny. A jsem to nahrává Patricie Chodorovská. Druhé místo ve wakeboardech, takže doufám, že nás něco naučí. Velká party. Ty o tom, jaký jsem, slyším z každé strany a pořád. Pokud mě opravdu chceš nasrat, budeš ten byt, tak musí být pořád. Ty jsou moc krát, za každý si co vypadne ti z pusty. A ty jsi seklej na mě a já za svým cílem. Skoro. Máme donko na nás. On si přitáhne. No. Taky dobrý. Se právě bojím, že spadnu na kopku, že je jako... Jde prostě na hlavu rovnou. Jasně. Počkej, násilnější. Jak vidí to bylo? Jo, ale já to neumím. Ale... A pojď! Máš problém? Nemám, já nikdy ne. Já mám okurky a pivo, já problém nemám. Chtěla bys měla. No, tak jdem grilovat. Máš problém? Nemám, jdeme grilovat. Kde nemám problém? V Gioru. Je tam, asi tam, ne? No. Jo. Tak potočíš? Tak jako... Pod nohama, jo? Jsi pamatovala večer zpátky cestu. A kam jdem? Tady ne, k tomu pivu. A k tomu? K pivu. Pojď řekla k pivu, tak jdeme k pivu. Už to... Dobrý, ne? Co je? Takže mám jít dozadu a až ve chvíli mě to potáhne, tak na přední nohu. Kam ho zvedneš?